představíme písničkou. Projdeme Chodovickou celičkou. Náš vrátný pozdraví. Ahoj. Tu chvíli zazvoní. Hezký den začíná. Nesnesu. Jen ty vždyť nemusíš se vůbec bát. Jako naše gymnázium Chodovické, dle našich známek a všech poznámek, je škola, která není vůbec lehká, ale každý z nás to vždycky dá. Chemie, bižule a fyzika, to vše je pro nás věda veliká. A já vám zaručím, že vás to Anglie. To všechno zdejší student zažije. Na vodu vyplujem, do Alpsy zajedem. Potom je tenhle gympl, tak pojď k nám. To naše gymnázium.